Končíme tento rok a během tohoto roku můžeme pozorovat, že buď se mění situace na frontě, anebo na Ukrajině, anebo se mění zprávy, referování o této situace. Můžete nám k tomu něco říct, pane Zbořile? To je velmi zajímavé, protože za ten rok se toho stalo tolik od zpráv, které byly považovány za desinformace podle toho barbarského českého politického slovníku a byly zakazovány takzvané desinformační weby jen proto, že řekli, co se pak za několik týdnů stalo. Dodneška snad jedinou konstantou v tom referování je to, že ruská armáda nebo takzvaní Rusové střílejí každodenně obrovské množství dronů nebo těch řízených, dálkově řízených střel, okolo 30 a někdy 29, ale někdy také, jak si z toho dělají už dnes lidé legraci, jich je sestřeleno 31. Tak to znamená, ale je to docela dobrá anekdota, která se vztahuje k tomu, jak vlastně se o té Ukrajině a o válce na Ukrajině a o lidech na Ukrajině referuje. Zdá se mi, že zejména Česká televize se jako čert kříže bojí obrazového zpravodajství, a zejména tedy toho, aby tam uvádělo, z jaké doby to její obrazové zpravodajství je. Výjimečně se dá najít odkaz na to, že se jedná o ilustrační záběr a většinou dodnes se tam opakují téměř stejné záběry na domy, které byly zasaženy nějakou střelou. Kde to bylo? Proč to bylo a jak k tomu došlo, se samozřejmě nedovíme. Pak se samozřejmě stane, že naše armády, jak to známe z ostře sledovaných vlaků, slavně vítězí a ustupují do předem připravených pozic, ale najednou jsou ničena města, najednou tam padají statisíce vojáků na ruské straně, takže Ruská federace bude pomalu bez vojska, ale přesto stále útočí a zdá se, že to jejich směřování jde směrem na Charkov a na Oděsu, i když s takovou tou výhybkou přes Dnestří, okolo v té oblasti Dnestří. Ale myslím si, že ta Oděsa a Charkov jsou dvě důležitá centra, kde ta válka může také brzy skončit. A to by definitivně znamenalo, že Ukrajina je na tom vojensky a strategicky velice špatně. Ale mně nejde teď o tu situaci na frontě, protože to je v každé válce se lže a vymýšlí se všelijaké plány, dokonce i podle retoriky toho zpravodajství se můžeme zjistit, jestli to pochází ze Spojených států nebo z Velké Británie a nebo z našich těch samodělných výrobců informací, ale nemůžeme se potom divit, že i naši političtí představitelé, významní političtí představitelé se dopouštějí takových nepřesností nebo směšných nepřesností jako ministr zahraničních věcí pan Lipavský, který 24. června tohoto roku nám oznámil, že se chystá jet na dovolenou na Krym, že tam jsou krásná
výletní střediska, která pamatují ještě carské doby a že už přemýšlí, kde sehnat letenku. On to jistě řekl v nadsázce, ale ta nadsázka byla dost hloupá, protože kdyby se někdo podle toho chtěl zařídit třeba české aerolinie nebo přepravci turistů, tak by mohl splakat nad výdělkem. Uteklo půl roku a pan Lipavský najednou změnil také svoji výřečnost a mluví úplně jinak a už dokonce přemýšlí o tom, jak se postarat o to, abychom měli v Moskvě zase velvyslance. Pan Lipavský v tom není samozřejmě sám. Už tehdy, v tom červnu, jakýsi tichý nebo podpůrný souhlas projevila, jak jinak, paní ministryně národní obrany Černochová, senátorka Mirka Němcová a Marek Ženíšek, kteří sice si nespěchali zakoupit letenku na Krym, ale už mluvili o divné dobytí Krymu a vyhnání ruských dobyvatelů z těch ruskojazyčných oblastí. A máme konec roku, ani jedno se nestalo, dokonce se zdá, že ta situace je mnohem horší, než byla kdykoliv během roku a že ta zima najednou ukázala, jak se na tom ruském jihu bojovalo o Stalingrad a jak se dá bojovat i na těch zamrzlých pláních s tou vysmívanou ruskou technikou a jak jsou tam k nepotřebě ty radostně vítané a dodávané tanky z Německa, z různých evropských zemí a jak pomalu se tam dostávají anebo jsou vyřazovány tanky, které vyráběly ve Spojených státech.